Čeští vědci přišli se zajímavým vědeckým postřehem. Myslíte, že i navzdory parfému poznáte charakterové vlastnosti muže? Třeba to, zdali je dominantní? No, to se hodí vědět, protože v blízké době jde do kin další díl 50 odstínů šedi, tedy 50 odstínů temnoty. Myslíte, že tedy poznáte charakterové a povahové vlastnosti muže podle čichu? Některé studie z poslední doby ukazují úplně krásně, že určité, ne všechny, ale určité povahové vlastnosti se zobrazují v pachové stopě člověka. Jsme tedy schopni do určité míry vyčichat a vyčenichat to, jaké povahové vlastnosti má náš protějšek. To se tedy týká hlavně toho přirozeného pachu, který vydáváme. Ne ve stresových situacích, ani pod nějakým jako napětím či po sportovním výkonu, ale týká se to toho přirozeného pachu a pachu, který není přehlušen nějakou voňavkou, nějakým parfémem, nějakým deodorantem. Ukázalo se, že jsme například schopni rozeznat dominanci jako povahovou vlastnost a také jsme schopni rozpoznat neuroticismus. No a protože říci jednoduše, kdo je neurotik, není bohužel tak úplně snadné, bude nám muset stačit toto. Neurotik je člověk, který trpí určitou náladovou a emoční labilitou nebo nestabilitou. No a tuhle emoční nestabilitu jsme zkrátka schopni vyčuchat. Jenže otázka je, zdali jsme schopni tyhle povahové rysy vyčuchat i v případě, že se daný člověk pokouší tyhle věci ve své pachové stopě zamaskovat deodoranty a parfémy. A právě na to se vědci zaměřili. Honza Havlíček z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy a také člen Národního ústavu duševního zdraví, který je jeden z těch autorů studie čichací, doslova říká, použitím kosmetiky mohou lidé, byť třeba nevědomně, vytvářet obraz, který je sociálně žádoucí a potlačovat informaci o vlastnostech, které jsou považovány za sociálně nežádoucí. Jako je tomu v případě právě onoho zmiňovaného neuroticismu. Experiment tedy u vědců spočíval v tom, že získali vzorky podpažní vůně od 113 lidí. Polovinu z nich tvořili muži. Každý z účastníků si do jednoho podpaždí nastříkal parfém a druhé nechal přirozeně. No a tyhle vzorky vědci sebrali a potom je nechali očuchat dalšími 86 lidmi, kteří hodnotili na základě vůně povahové rysy dané osobnosti, daného člověka. Čili v dotazníku prostě zatrhávali, jestli jim ta vůně připadá, že je spíš od člověka, který je dominantní nebo submisivní, neurotický nebo povahově emočně stabilní a tak dál. Samozřejmě, že to nebylo takhle jednoduché, ale když vědci všechna data sezbírali, tak přišli na hodně zajímavou věc. Podle vůně jsme schopni odhadnout velmi dobře dominanci daného jedince. Tedy ve shodě s tím, jak ten daný člověk hodnotí sám sebe. Jo, což je třeba říct, to je docela důležité. No a to tedy jsme schopni podle čichů vyčenichat i v případě, že ten člověk použije parfém. Čili parfém, dominantní rysy povahové v pachové stopě vůbec nedokáže překrýt. Dokážeme si s touhle zprávou poradit, i když je, řekněme, zamlžená tím, že ta přirozená vůně člověka splynula s parfémem. U neurotika je to ovšem jinak. Toho cítíme pouze v případě, že nepoužije parfém. Co z toho plyne? No, plyne z toho to, že dominanci cítíme na stohonu voňavka, nevoňavka, ale pokud se chcete seznámit nebo si například hledáte novou práci, rozhodně používejte deodorant. Daří se vám možná lépe skrýt věci, které by vám mohly přitom být prostě na obtíž. A já mám teď pro vás pár vztahově čichacích otázek pro váš šťastnější vztah a
pro vaše lepší erotické a intimní porozumění ve vašich vztazích? Tyhle otázky najdete v pokračování našeho videa na www.sex-cafe.cz, kde je celý archiv videí. Už tam jsou 2 roky, zhruba 20 hodin videí, ke kterým se můžete připojit na týden zdarma, pokud se registrujete na našich stránkách a procházet si týden všechny archivy, anebo pokud se vám naše práce líbí, můžete nás podpořit 99 korunami na celé 2 měsíce dopředu a sledovat každý čtvrtek nové video, o kterém vás informujeme v rámci programu, a připojit se tak ke komunitě pár stovek lidí, kteří nás v tuto chvíli pravidelně sledují a učí se a vzdělávají se a obohacují tak své partnerské životy. Pokud nás nechcete sledovat, budu se těšit příští týden zase na viděnou a my se pustíme do těch čichacích cvičení, abyste to měli doma trošku živější a zábavnější.